The northern regions in Thailand, we have a really easygoing life. So you can see the show. Her dance is very slow. And the music is very slow too. If you've never been to Thailand before, the northern regions of Thailand, the weather is a bit cold, different from the Bangkok that you may know. It's very popular. Bangkok is very hot. But in the northern of Thailand, it's a bit cold because they're near the border of China and Burma.
girls. Thanks for your great performance. Děkuji vám za vaše skvělé představení. Like I was explaining before. A jak jsem říkala předtím. We are a group of friends from London. Jsme skupina přátel z Londýna. In fact, we are from all over the world in Asia, as you can see. A jak můžete vědět, jsme tak po různu z celého světa, hlavně z Asie. We've all personally experienced the love of God in our lives. A my jsme naplno zažili Boží lásku v našem životě. And we just very much want to share with you this afternoon. A o tomhle bychom se s vámi chtěli podělit dnešní odpoledne. Regardless of what nation you are from. To je úplně jedno, z jakého jste národu. We want to tell you that God loves you. Chci vám říct, že vás Bůh má rád. Regardless of what color you are. Nevadí, jakou máte barvu pleti. We want to say that God loves you. Bůh vás má rád. Regardless of your past, present or future. Jedno, jakou máte milost, co prožíváte v přítomnosti, co bude v budoucnosti. We want to let you know that God loves you. Tak vám chceme říct, že Bůh vás má rád. And this afternoon we've got our friend who was our previous commentator for the dances. This afternoon we've got Nong, who just spoke with you and explained to you about the dances. Teď ten kamarád, který vám vyprávěl o těch různých tancích, které jste tady viděli. Who wants to share with you his personal story? Se s vámi chce podělit o svůj osobní příběh. Nong. Yes. Yes. Good afternoon. Dobrý odpoledne. Yes, my name is Nong. Moje jméno je Nong. I am originally from Thailand. Jsem původem z Thajska. Yes, I want to share you about my life. Chtěl bych vám říct něco o svém životě. In fact, if you see me like this, you will not notice something is something wrong with me. Když se na mě podíváte, tak byste se asi nevšimli, jestli je se mnou něco divného. In fact, I was born with my leg handicaps. Ale ve skutečnosti jsem se narodil the s handicapovanou nohou. Is shorter. Moje levá noha je kratší. And twists like this. A byla vytočená. And then the doctors just only say, a lékaři byli schopni jenom říct, they need to operate like a cutting under the knee, že možný to řešit jenom tím způsobem, že mi tu nohu uříznou pod kolenem. But my parents disagree and reject the operation. Ale moje rodiče s tím nesouhlasili, odmítli tuhle tu operaci. Because of I'm too small as a baby. Protože jsem byl malej jako dítě, hodně malej. And then I have to grow up with the disabled and to walk like this in my childhood. Takže jsem s tímhletím musel chodit celý dětství. I can present like this. Nemohu se takhle ohnout. Until I get 20 years old. Až do mých 20 jsem se nemohl takhle. You can imagine how the boy who grow up like that in a university. In the university, I grew up until 20s, like that. Když jsem dorostl do svých 20, začal chodit na univerzitu. But I want to share you today. Chtěl bych vám dneska říct. Because when I entered the university, když jsem v tom věku nastoupil na univerzitu, I met a group of Christians. Tak jsem potkal skupinu křesťanů. They invited me to the church. A pozvali mě do sboru. And then finally they explained me about God. A řekli mi o Bohu and his love, a o jeho lásce. And finally I accept Jesus Christ as my savior. Já jsem přijal Ježíše jako svého zachránce. I believe that God can help me. A věřil jsem, že Bůh mi může pomoct.